mixovat potraviny, nepřijít o žádné vitamíny ani minerály v nich obsažené a ještě je udržet co nejdéle čerstvé. To zní dobře, co? Tohle to všechno zvládá můj dnešní společník. Senkor SBU 7877CH, tedy vakuový supermixér. A co všechno skrývá v balení? Pojďte se se mnou do něj podívat. A jsme uvnitř. Tady najdete samozřejmě především tělo samotného mixéru, které pod tímto krycím igelitem má přehledný displej a 8 tlačítek. Jedno na zapínání, vypínání a dalších 7 předprogramovaných pro jednotlivé suroviny, které v mixéru můžete mixovat. Možná, že slyšíte přísavky na stole, těmi je mixér vybaven ze spodní strany, tak aby dobře stál a bezpečně se s ním pracovalo. V balení dále najdete hned 3 nádoby. Tuhle tu velkou o objemu 1,5 litru a 2 menší o objemu 0,7 litru. Menší nádoby, i tu větší, lze samozřejmě používat k mixování, menší nádoby potom k přenášení samotných rozmixovaných potravin. Disponují poutkem, disponují příjemným uzavíratelným víčkem a za mě musím říct, že jsou velmi pěkné. Na nádobách je ještě potřeba zmínit jejich specifické drážkování, které pomáhá k takzvanému cyklonovému mixování. To znamená, že nejen, že mixují mixovací nože, ale potraviny se ještě správným způsobem odráží odrážky a mixují se ještě lépe. Na velké mixovací nádobě v balení najdete samozřejmě i samotný mixovací modul s noži, které jsou potaženy titanem, to znamená, že jsou mnohem ohleduplnější vůči vašim potravinám, respektive k látkám v nich obsažených. No a potom je tu ještě pár drobností. Jsou to 2 vakuovací víčka na tyhle ty menší nádoby, potom jsou tady náhradní vakuovací uzávěry, potom je tady drobný uzávěr na mixování ve velké nádobě a potom jedna velmi, velmi důležitá věc. A to tahle ta kostka s vypínačem nahoře. Slyšíte ten zvuk? Tak tohleto je vakuovací modul. Tohleto je věc, která je v tomhleto mixéru jednou z nejzajímavějších. Lze ji připojit jak k malým, tak k velké nádobě a funguje to velmi jednoduše. Nasadíte samotné vakuovací víčko, tohleto na menší nádoby a to už tady nasazené na větší nádobu, zapnete a začnete z nádoby vysávat vzduch. Chviličku to necháme, ať vidíte, jak to funguje. Já myslím, že to stačí. Poslouchejte schválně, teď uvolníme vakuovou plombu a slyšíte, že dovnitř šel vzduch. To znamená, obsah už byl v tuhle chvíli ve váku. Ve váku můžete uchovávat rozmixované potraviny a nebo samozřejmě ve váku taky mixovat. Díky tomu mixer dosáhne až 28 000 otáček za minutu. No prostě a jednoduše. Chcete se chovat ke svým potravinám šetrně, chcete si užívat kvalitní smoothie, chcete mixovat v podstatě cokoliv od toho nejměkčího po to nejtvrdší. Tohle je správný pomocník.